Co pak je špatně, malá Katie? Ale ne, že nemůžeš najít maminku. Ajej. Musíš se uklidnit, malá Katie. Kde pak jsi ji viděla naposledy? Chápu. Podívej, tamhle je Matt. Je to policista. Určitě ti pomůže najít maminku. Když se ztratíš, tak nejlepší věc, co můžeš udělat, je poprosit o pomoc dospělého, jako je Matt. Ahoj, Mete. Malá Katie ztratila maminku. Pomůžeš nám ji najít? Výborně. Souhlasím. Nejlepší bude zavolat na pomoc autohlídku. Pojďme jim zavolat. Franku, Hektore, malá Katie je s Mattem na pouti. Ztratila totiž maminku. Potřebovali bychom vaši pomoc s hledáním. Máte čas? Výborně. Jdeme na věc. Akorát včas. Autohlídko, mohli byste nám pomoct najít Katienu maminku? Neboj se, malá Katie. Metovi kamarádi jsou tu, aby ti pomohli. Dobrý plán, Mete. Franku, měl bys to tady celé projet a podívat se po Katieně mamince. Hektore, ty umíš létat. Co kdybys to zkontroloval celé z vrchu? A Matt zůstane s malou Katie přímo u hradu. Co kdyby se sem pro ní maminka vrátila? Když se ztratíš, je nejrozumější zůstat na jednom místě. Poštěstilo se ti, Franku. Nepřestávej hledat. Někde tu musí být. Co ty, Hektore? Zahlédl jsi někde Katienu maminku? Podívej, není to ona. Rychle, Franku, jdi zkontrolovat cirkusový stan. Hektor si myslí, že ji tam zahlédl. Je tu někde. Tady je. Neboj se. Malá Katie je v pořádku. Nejdříve jsme našli ji a teď jsme našli tebe. Není záč, Katie. Vždyť je to přece práce autohlídky. Vždy všem pomáhat. A ty jsi udělala správně, malá Katie, že jsi oslovila dospělého, který ti s hledáním pomohl a že ses nebála. Až budeš příště na tak rušném místě, raději se od maminky moc nevzdaluj. Pěkně se jí drž. Mějte se, kamarádi, a na viděnou zase příště. Autohlídka. Wow.
Ahoj, Mate. Ahoj, Franku. Jej, Damane, tvoří se tady obrovská fronta. Raději pojď sem a všechny uklidníme te. Nebojte se, dopravní zácpa netrvá věčnost. Za chviličku budete venku. Matt a Frank zatím zjistí, co jí způsobilo. Opatrně, Franku. Hej, Flavy. Musíš co nejdříve přejet ten přejezd a zaparkovat. Ne, to je přece vláček troj. Slyším, jak houká. Zastav, Troji, zastav! Flay vyvezla náklad, který se vysypal na koleje. Mattovi a Frankovi se podařilo zastavit Troje dřív, než narazil do těch krabic. Matt má návrh. Možná by Troj mohl pomoci Flavy odvést ten náklad. Dobrý postřeh, Flavy. Jak ale dostaneme ty bedny do Trojova vagónu? Frank říká, že sehnal někoho, kdo nám s tím pomůže. Máme to ale štěstí, že zrovna zdvihák Francis taky uvíznul v dopravní zácpě. Ještě jedna. Tak, jsi připravená, Flavy? Troj už ti pomůže. Aha. Díky moc za tvoji pomoc, Francisi. A je hotovo. Skvělá práce, kluci.
teď si můžete dát zase pauzu. Na viděnou příště. Dobrá práce, kluci. Máte už pro dnešek hotovo? Ahoj, Kerry. Kluci by potřebovali doplnit energii. Přinesla jsi jim něco dobrého? Aha. Ale ne. Kam se poděla všechna čokoláda? Máš pravdu. Raději zavoláme autohlídku. Autohlídko, Kerry se ztratila všechna čokoláda. Mohli byste jí pomoct? Nejdřív se podíváme na staveniště. Tudy, kamarádi, honem. Vidíš nějaké stopy? Hele, tady je otisk pneumatik. Že to jsou tvoje? Měli bychom se po nich vrátit zpátky. Potřebuješ pomoct, Francisi. Díky moc, Hektore. Musíš být hladový a unavený, viď? Že máš něco k zakousnutí? Je, to je ale zdravá svačinka. Díky, že se spodělil. Doufám ale, že Kerry s Mattem najdou i tu čokoládu. Proč zastavujete? Ale ne, tady stopa končí. Co teď? To by mě zajímalo. Tak měl Matt pravdu. Vždyť ty si tu čokoládu tady zapomněla. To nevadí. To se stane každému. Dovezeme ji teď Krištofovi a Francisovi. Podívejte, Kerry je zpátky a má pro vás čokoládu.
Zasloužíte si to, kamarádi. Pracovali jste opravdu tvrdě. Dobrá práce, autohlídko. Zvládli jste to. Mějte se a na viděnou zase příště. Ahoj děti, k čemu pak je ta výzdoba? A jo, jasně, bude halloweenská party. Super. A ty vaříš? Na party. No a co pak to bude? Obrovský dýňový koláč? A kde pak jsou dýně? Někam zmizely. Ale kam? Možná bychom se mohli zeptat autohlídky. Hej, kluci! Máme problém na halloweenské party. Dýně na dýňový koláč jsou pryč. Můžete nám pomoct je najít? Tak, autohlídka už je tady, aby nám pomohla. Dýně tu byly před necelou hodinou, ale teď jsou pryč. Napadá tě něco, Mete? Že jdeš omrknout stopy na místě činu. No a našel jsi něco? Otisky pneumatik. A kam vedou? Hektore, můžeš vzlétnout nahoru a podívat se, kam vedou ty stopy. Že končí uprostřed silnice? Tak na to se musíme podívat. Vypadá to, že tady stopy končí. Co si o tom myslíš, Mete? Jeden pár pneumatik je o dost menší než druhý. Co to znamená? Že s velkým autem jelo ještě malé autíčko. Máš asi pravdu. Ale kdo by to mohl být? Tom a Tomášek, ti jsou pořád spolu. Ale myslíš, že by něco ukradli? Pojďme je tedy najít. Určitě proto mají vysvětlení. Tohle je trošičku podezřelé.
Franku, ty jsi silák. Můžeš na dveře pořádně zabušit? Třeba tě neslyší. Tome a Tomášku, hledáme dýně, které se ztratily z halloweenské party. Nevíte o tom něco? Oh, že jste je chtěli vyřezat. Jako halloweenské překvapení. To je sice milé, ale Suzy je potřebuje na koláč. Že jste vnitřek vydlabali a schovali? Tak to je super. Wow, to je teda obrovský koláč. A jak to krásně voní. Díky moc, kluci.